Nazdárek ty můj milej bahnožrout, já ti vítám u dalšího CSGO lag a dneska tady mám tohohle z toho paznechta. Čau. A máme 1000 kojníků a nechám tady frajera zase utrácet, protože vím, že máte rádi, když gamblí. Až na to, že vůbec. Vy ho nesnášíte u toho, takže jsem vám ho zase doručil. A doufám, že mi dneska něco vydělá a jdeme na to. Samozřejmě, pokud je vám 18 plus a máte nějaký penízky navíc, chcete zatočit, zkuste stránku CSGO LAG pod mým promokodem EXOT1337, anebo zkuste tady ten odkaz, který je dole v popisku videa, přes který se stačí registrovat. Nejenom, že dostanete zadarmo kejsku, depozit bonus, ale ještě mi tím extra pomůžete a kvůli vám tyhle videa dávají smysl a můžou být. Takže jo, díky moc a jdeme na to. Tak, hele, pas nechtíku. Tady máš myš, mám novou. Miau. Nemáš, máš jenom polepen. Držu mu. Ačka, jdi to naklikám, že jsi pomalý jak zmrt. A vyber, dělej battle, jak se ti zlíbí, ale to video by mělo aspoň třeba 6 minut. No a co mám používat? Jak to co je mi jedno? Kolika? Je mi to jedno. Mám za 200. OK. To už je 227, to stačí. Jenom jednoho. Jdeme na to. Máme 772 coinů. Doufám, že tohle ten pas nechtíček něco vydělá. Tak jdeme na to. První točka. Úspěch. Mám o 10 coinů víc, jdeme na druhou caseu, zase úspěch, to je z dalších 62, to píči, a tak jsme v prdeli, prohráváme o kolik, o 65 coinů, 70 coinů nebo kolik, týpek půlnul Deagle za 52, ale furt prohráváme o 20, a jdeme na bednu Poison, který týpek musí dát půl, ani ne, ne. Tak posral to, takže hned první battle posranej, názor? Super. Moc. 2v2 klasika, OK. Kolní boty, do roboty. Ne, tak, ty píčo. Jdeme na to, první, Seeing Cred. Teď už to asi ani nemůžeme vyhrát. No, to nevyhrá. Zatím jsme otevřeli kejsky za 120, 100, za 400 dolarů. Není si tohle byl nejhorší battle, který jsem kdy viděl. Musím dát crazy mod, kámo. Kámo, tohle bylo nejhorší, co jsem kdy zažil. Už jsme v půlce balance v píči, jo? Jenom protože ty dáváš nejhorší betly. Proč tam dáš levný casey zas? Takový mrtky tam prostě no, sypeš. No, děláme jenom takhle mrtku. Tohle může zasypat slušně. To jsou dobrý cases. Ty chuligány vyjebanej. Jdeme na to, první bedna Ape Out. Nevadí? Mají půlovat. Nevadí? A LSDčko? LSD, máme P90, za 79, máme největší šanci na to, že to vyhrajem. Bývali bychom to vyhráli normálně, ale Denísek tam musel střihnout clutch moda. Zelená je tam, takže si odnášíme 156 coin, máme to ještě jednou? Jo. OK, kolneme si boty. Do roboty. Tak, hned první máme teda AP out, neboli opice ven. A už nám roluje první caseka, máme Cyrex, stejně jako ten týpek dole, ten má case hardening. A teď jdeme na tu důležitější caseku LSD a z tý nám padne všem hovno. Takže furt, bývali bychom to zase vyhráli, ale jdeme na točku a potřebujeme zelenou. Máme přesně třetinu zhruba. No ale jsme doma. No ale mohli jsme to vyhrát už celkově. No ale my už jsme to vyhráli. OK, máme 650 coinů. Co jste pěkný píču. 1v1v1v1. Za 201 coinů, jo. Ty seš úplně vymrdaný. Crazy. Tohle je crazy, no. Jenže mě prostě padnou tyhle rukávy třeba, že jo. Mě padnou prostě slingshoty hned. Tak jdeme na to. Všichni rukavice kromě mě. OK. Máme tam jedny rukavice. Jinak všichni centáček. Je to teda crazyáč. Jo. Jdeme na grenade další. Borci další double rukavice. My zase centák. Teď ten dole by musel půlnout něco. No, ale by to vyhodilo. Asimo flower. Něco k hovnu. Ten. Ten má zase nějakou mrtku, jinak furt my s tím týpkem vlevo půlujeme furt stejně, do ty boj, tady by týpek musel půlnout, a my ne. Půlnul rukavice, půlnuli jsme ze všech nejhůř. No a ještě tam je LSDčko. To mi prohráme. LSD, je to tak? Já ani nevím, jak jsi to vyhrál, ty kreténe. Vyhráli jsme 1v1v1v1 a odnášíme si 442 coinů, máme 890, jsme skoro zpátky, Denisy. Teď to neposrat, chytrej battle musíš udělat, chytrej battle. Bude to mým crazy, máme větší šanci na výhru. A není to ale crazyáč. Co jsi to udělal, ty zmrdě? Vůbece. Tak 1v1, máme rukavice, týpek má rozhodně lepší. O 38 coinů.
Jdeme na další grenade. Teď bychom potřebovali pulnout my lepší rukavice. Máme a on nepulnul nic. Takže vedeme o 60 coinů. Jdeme na liquid gold. Ani jeden jsme nepulnuli. No to není dobrý. Doty boy. Ani jeden jsme nepulnuli. A LSD. 5 půlnem. To je fanšmakerský skin. Jen tak jsme vyhráli, kámo. Ale dobrý. Peníze. A myslím, že jsme v profitu, kámo. Jsme kamaráde. Teď si udělám já jeden battle, jo? Projebeš to. Ne, já si udělám jeden battle. No, já vím, že to projebeš, jo. Ne, udělám jeden battle. Já vím, ale ty prachy, co neděláš, tak projebeš. Ne. Od 100 do 500, seš kudra, 2v2. 2v2 chameleon. Tohle dokážeš sypat jak bomba. Nesmíš trfit chameleona, ale. Jdeme na to. Drahá kejsa jak debil. Máme Aridy. Ty stojí 721. Aridy. Takže jsme na tom udělali 2 coiny, tak ještě jednou. Tohle totiž mě neuspokojuje. Moje srdíčko gamblera. Nechroupej s tou židlí. Já s ní vrží. Drž hubu prostě. Jinak borci, dneska máme... Hey, stay with me, on a nana sanu chanadaný. No dobrý. To se úplně zesral. Abych to udělal ještě jednou. Opravdě. Oni s toho udělali 1,5 tisíce. Já bych to udělal ještě jednou, tak to. Je to tam. A zbylej battle už je na tobě. Mám tady nějakou takovouhle anime píčovinu, chutná to, jak kdybyste si koupili broskový ajstíčko a nařadili ho hodně vodou. To je všichni hubený, že jo? Jdeme na to, chameleon? No, nech to zase na profesionál. Kamo, ale jak pro... A nebo tak nemusíš jenom, děláš to podle sebe, klidně dej do prdele. Ne. No my se nevejdem o cent. Co se děje? OK. Tohle bylo šíleně moudré. To bylo šílený. To bylo šíleně moudré. Píčo. Takhle a jedno, co jsi tam měl? Anarchy. A dáme 1v1 klasiku, jo? OK. No. Tak mám když tak 5 centů ještě na hraní. Já to vygamblím. OK. Tak jdeme na to. Takže začínáme Anarchy a nám padne USP Monster Mashup. Za 44, ale týpek má coiny, no. A jdeme na 4 LSDčka, tyhle můžou rozhodnout. Jak svině. Hovno. 360? Ty se super zesral, ne? No, a teď druhá LSDčka. Nic, bohužel. Ale pořád to všechno. No jo, ale... No co? Jdeme na další battle. Ty vole, tohle je 100 coinů. 120. Kamaráde. A poslední LSDčko. Slušný biznis tady to. Nic, a týpek ale dám aspoň na feedí P90. To je opravdu slušný gamble. Takže odnášíme 600 coinů. To není špatný. OK, máme 621, teď udělám taky jeden battle. A sleduj. Řekni mi, já ho nejdřív naklikám a můžeš mi pak říct, co si o tom battle myslíš, jo? Stíkoko. Proč? Ne. 5,33% na kloč. Dobré. První kejsa, nikdo nemá nůž. Ale já vytáhnu nejdražší 5,55. Jdeme na druhou kejsu. Mám. Ty píčo! No, to potřebuju. Ty máš nůž? No, ten dole musí půlnout, ten vpravo už prohrál, ale ten dole musí půlnout nůž a já ne. Ty vole! Ten dole musí dát nůž. Jo, počkej, to je crazy. Jo, ten dole musí dát nůž. Nůž! Ne! A proč mu to nedalo? Jemu to mělo 100% dát nůž? Mrtka vypít, já to nenávidím, Denisy. Proklínám tebe a ty tvoje děti. Proklínám tě a proklínám tvoje ne děti. Ne poprvý a ne naposled. Jako kurva za co? To řekla v tým. Pošta pro tebe. Je. Udělej all-in. To OK. 1v1v1, seš dement? To je. Takže máme ještě 8 na gambu. Ty jsi úplně vymrdaný zas. Já to zase vyhraju, prosím. 6 LSDček 1v1v1 a není to crazy mod. Mm. Aspoň jsme něco půlnuli, ale prohráváme o 50 coinů.
druhá kejsa. AKčko za 120. Věř procesu, no. OK, vedeme o 60 coinů. Třetí kejsa. OK. Vyjedeme o 7 coinů vedem. O 7. Další LSDčko. Máme to stejný. Furt vedeme o 7 coinů. Předposlední kejsa. To je jedno ze nás. A teď ten vpravo. My jsme vyhráli! Ne. Jo? Jo. Kolik? 600 zase. Ty píčo. Ty zase teď uděláš nějaký ten svůj vypíčený gamble, vole. Ne, teď udělám takovej battle, že se poblíješ. Ty ses nedíval, co jsem udělal za battle. No, já to viděl. A dal jsi mi all in, vole. Jo, ale tak si by si s tímhle souhlasil zrovna. Jdeme na to. Je to klasika, není to krejzáč. Jaká je šance na to, že půlneš tohle? 0,2%. Takže prohráváme o 400 coinů. Ale my budeme a... Krás. Kámo, ale proč prostě dělám, proč vždycky já mám smůlu na ten battle? Ale všimni si, že... Vždycky proti mně půlnou nesmysl. Kámo, nikdy ještě jsem nepůlnul líp než on. Poslední 4 kejsky. My jsme taky potřebovali tu M9, ale 0,2% asi netrefí. Není dobrý. To jsme lehce v prdeli. Teď ještě je nejlepé, naženeme mu prachy. Já mám stejně půlnul líp. Teď bychom museli půlnout prostě třeba Talon Doppler. Prosím. Ne, my jsme půlnuli jeden nůž, oni dva. To je mrtka. Tak jsem... Takže broci půl... Kolik to zaplatilo, prosím tě? 1260 každýmu. Pusti k tomu. Ne, to je dobrý. Samé nech toho. Samé. No? Je to v píči. Je? Normálně příště, až budem gamblit, tak já už prostě na to nebudu šát, tak tomu budu pošet fakt jenom tebe. Já mám největší smůlu. Mně zase nic nevyšlo prostě. Všechno. Dobrý, borci, díky, že jste se díval na tohleto video. Tohleto kripla, vole. Dejte vědět, jestli ho tady chcete vidět, vole. A... My se vidíme u dalšího videa, použijte to můj promokod, sledujte mě na Instagramu. Díky moc, mějte se krásně. Čau. Čus. Ten nič.